To ne, tak se nebudeme jmenovat. Raz, dva, tři, 5, 6, 7, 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 raz, dva, tři, 5, 6, stop. Týra. Raz, dva, tři, 5, 6, 7, raz, dva, tři, 5, 6, 7, raz, dva, tři, 5, 6 a 7. Bumerang. Passeala complicata. Passeala complicata. Raz, dva, tři, 5, 6, 7, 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 raz, dva, tři, 5, 6, 7. Jo? Takhle, pater vám sice ten impuls dává, jo, ale když se nebudete opravdu odrážet, když mu nepomůžete, tak to bude těžká, jo, opravdu musíte nám pomoct, jo. A my zase vás nebudeme poukávat a tak raz, dva, tři, 5, 6 a 7. Teď jdeme do tunelu. Raz, dva, tři a ven zase, jo. 5, 6, 7, zvednu pravou ruku a točím partnerku za levou, jo. Dokola. Pam, páram. Mungkin belum Indonesia apa? Kunkun. Kunkun. Kunkun apa? Kunkun. Itu guna. Je to zase to dál, to tak jedeme. Raz, dva, tři, 5, 6, 7, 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 raz, dva, tři, Sakala, raz, dva, tři, 5, 6, 7, raz, dva, tři, 5, 6, 7.